Zapomněla jsi jí vrátit, tak jsem jí vrátil za tebe. PS, dneska ti to moc slušelo. Líbí se mi, co čteš. Studuješ umění? Ano, studuju dějiny umění na filozofické fakultě. Je to docela těžký, ale baví mě to. A co ty? Mě zajímá umění. Třeba secese. A co tě dál baví? Baví mě toho spoustu. Raději bych to probrala u dobrý kávy. A jakou máš ráda? Zbožňuji marcipánový cappuccino. Chodíš sem často? Mám to tu docela rád. Nemůžu se dočkat, až tě zase spatřím. Ráda bych tě poznala. Bude zataženo až oblačno, na horách místy a marcipánový kapučino. Jo, přesně tak. No, to je. To bude 65 korun.